První výstava v Městském muzeu a galerii v nové sezóně patří docentu Milanu Rašlovi. Významný slovenský akademický malíř a výtvarník je také pedagogem katedry scénografie Divadelní fakulty Vysoké školy muzických umění v Bratislavě. V posledních rokoch, odkedy tam učím, to je už 30 rokov, jsem se začal poměrně intenzivně zameriavať na divadlo a na hudbu, které jsem se věnoval vždy jako stvárňování hudby. Právě hudba, ať už vážná nebo populární, provází celých 50 let Rašlovy tvorby a do Hustopečí přivezl výběr z těchto děl. Hudba je nejabstraktnější žánr, takže například za námi tento obraz, to je robené na podnět počúvání hudby estonského skladatele Arvo Pärta. Jmenuje se Spiegel im Spiegel, zrkadlo v zrkadle. A v podstatě jsem tu tonalitu a tu farbu toho tónu jsem se snažil vyjadřit vo farbe maliarského materiálu a takisto aj tu kompozíciu. Ta hudba je poměrně kludná, hoci ten obraz je možná, že dynamický, ale farebně je skoro monochromný. Kromě toho se významný slovenský malíř před lety pustil i do trojrozměrných děl a některé z nich přivezl i do Hustopečí. Kolážujem aj svoje vlastné věci, aj svoje vlastné obrazy a svoje vlastné predmety z mojho okolia, které jsou mi blízké, tak dávám do nějakých souvislostí a vytváram z nich nový výtvarný a citový, pocitový objekt. Kolik obrazů stihl Milan Rašla za 50 let namalovat, ani neví. Většina z nich jsou v galeriích po celé Evropě nebo u soukromých sběratelů. Povolání pedagoga mu však příliš prostoru pro volnou tvorbu nedává. Já jsem byl dokonce i funkcionář školský, byl jsem prorektorem, byl jsem rektorem, takže ten čas byl oklieštěný. A vlastně na tuto výstavu jsem dal poměrně hodně věcí, které jsou z té poslední fázy, kdy jsem už přestal být funkcionárom. A dneska už učím len na 70%. Ale tak tu chuť mám stále robiť, takže vybral jsem vlastně z těch posledních 20 rokov. A ukážky jsou tu aj moje prvé práce, čo jsou škice k diplomovej práci, kterou jsem robil v roku 1970. Přestože práci pedagoga zasvětil drtivou část života, malování je pro něj na prvním místě a návštěvníci muzea se o tom mohou přesvědčit do konce září. Tak to malování je jistotně podstatně zajímavější činnost. No, někdy citujem alebo vzpomínám mojho bývalého učitele ze střední školy, pana profesora Filu, který nás ještě jako děti 15-ročné, když jsem chodil na střední školu, upozorňoval, že jedině v češtině a v slovenčině je tak blízko slovo malovat a milovat.